Chauri. Takže já jsem zpátky. Tak co tím jsme vidět tady Šarka a dneska tu budete video, co mi jako nějaká manka kopá, ale nekopá, jenom za pár korun, protože znáte ty karty, jak jsou vždycky z Lidlu. Byly nejdřív ty malý na knížky, teďka jsou ty mega na ty sklenice a tak. Tady a když to máte ten líst celý nazbíraný, těch 15 těch, tak když dáte přes 200 nebo přes 400, tak vám dají dva lístky, nebo přes 200, tak vám dají jeden lístek. Takže. A Malka už má 15 lístků a můžeme se to. Takže ona mě a Markovi vybrala tady to, tadyhle dvě sklenice. Je metro 65 mama. Dobře, já nechci zničit nějaký krabi, takže já se dojdu pro zaujímavá. A rozdíznu, já to tady rozdíznu na stranu, když jsem to rozdíznu. Že z jedné strany takhle tady ta strana kosmických a z druhé strany je taková kouková strana. To je malý skleníček, protože můžete se do toho dělat. Jo. Tady ukážu, jak to tady bylo na tom obrazku, že to může být jahodový jedno. Třeba má to být. Třeba mohl být to, no. Rozříznu za to druhý. Dnes ta krabička je upřímně moc líbí. Si nechám asi jenom to. Hej, no to se tak rozřežu. Je to home malé. Je to obyčejný skleněný, takže. Má to takový krabíček. Nevykázala videa.
Die Heißlermann. Perfecto. Home madre. Madre. Madre in Italy. Io mi sa madre in Cina. Quindi se riuscite madre in Italy. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zapomeňte.